Co vás k nám přivádí, pane učiteli? Vášen Orion, paní Agnes, musím si na ně bohužel stěžovat. Odmlouvá učitelům, zle se chová k dětem. Mám pocit, že má rád jenom sám sebe. Nezlobíte se, že vám to říkám? Ne, to je v pořádku. My jsme se snažili vychovat co nejlíp. Posaďte se. Když on je to s ním čím dál tím horší. Jestli mě to škoda, je to takový hezký chlapec. No právě. Mně se zdá, že čím je krásnější, tím je pyšnější a sobečtější. A má nějakou dobrou vlastnost? Ano, určitě má. No, akorát si volím vzpomenout na to, jakou. A co dělá, když je sám? Hraje na píšťalu. Ano, vypadal tak šťastně. Ani jsem tomu sama věřit nemohla. Zřejmě je zamilovaný do své krásy. Sám do sebe. Mně se to hrubě nelíbí. Jak to s náma mluví? Jak to, že se nepozdravil pana učitele? Já jsem, věřte, ten poslední, kdo by se bál. Že jsem si ani nevšiml. Já tě naučím zdravit.